oříšku dubový, proč se nezeleněš galanečko moja, proč se na mě hněváš. Proč se na mě hněváš, proč se na mě. Folklorní soubor Holůbek a Matěj Šobáň. Hlavní zpěvák. Matěj, ty se věnuješ prý více disciplínám. Jakým disciplínám se věnuješ? No, chodím na matematickou olympiádu, matematického kluka, na dějepisnou olympiádu, biblámy. Tu už máme asi 4 různé činnosti. Stíháš odpočívat někdy? Jo, stíhám. Matěj Šobáň.